Tak Tomáši, po 4 sezónách zpátky na Kladně, jaký to jsou pro tebe pocity být zase zpátky tady na ČES stadionu? Takový, jak kdybych se vrátil do svého mateřského klubu. Těšil jsem se, všechno je fajn, líbí se mi tady. Šel jsem do známého prostředí, takže vždycky ta adaptace je mnohem lehčí, než když člověk přijde někam, kde nikoho nezná. Ty jsi za ty 4 roky prošel v celku zajímavý destinace Bělorusko, Francie, neúplně hokejově známý státy, tak popiš nám, o co je ten Tomáš Pitule současný zkušenější než ten, co tu byl dřív. Já si myslím hlavně třeba v tom Bělorusku, tak to byla jako až spíš životní zkušenost, i když třeba hokej pro nějakého nezajutého diváka si třeba řekne, že to je, není tak kvalitní, ale hokej tam byl na dobrý úrovni. A no, je už o dost starší, je mu 30 a mám jako větší zkušenosti, už jako nejsem takový Janek vyplašený, nebo ne vyplašený, ale prostě už nejsem nejmladší a už jsem jeden z těch zkušenějších hráčů, takže prostě to byla zkušenost jak životní, tak hokejová, všechny tady ty země a nelituju toho. Ty máš teď za sebou jednu sezónu v Chomutově, tak jak budeš vzpomínat na tu, protože celkem se ti vydařila? Jo, tak hokejově to bylo fajn a na Chomutov budu vždycky vzpomínat dobrým, ale jenom po té hokejové stránce, po té finanční a asi všichni jako víte, jaký tam jsou problémy, takže tady to je hodně nepříjemný, když někomu třeba půl roku nepřijde výplata, takže to jako přece jenom nejsme hráči třeba, který hrajou za takové peníze, jako já nevím, v Extralize nebo v Evropě, takže, ale co se hokejové stránky týče, jak v Chomutově, to bylo super, měl jsem důvěru, hrál jsem hodně, trenéři mi věřili a já jsem si tam užíval každý trénink, každý zápas a hokej mě strašně bavil, takže kdyby tam prostě nebyly ty problémy finanční, tak je Chomutov úplně jako super, super štace. Nakladně se vás teďko ale sešlo hodně z Chomutova, tak jak je tohleto příjemný pro tebe, že ty kluky znáš? No, tak vlastně jsme tady 3 a je to, já jsem, jako když jsem sem přicházel, tak tady byl vlastně Kuba Štochl, takže o Nikovi jsme ještě nějak jakoby nevěděli, že by měl přijít, ale oba jsou to super kluci a měli jsme spolu dobrý vztah i v Chomutově, takže já myslím, že já jsem tady třeba znal, ale pro ty ostatní 2 kluky je to určitě dobrý, že tady třeba měli někoho, koho znají a mohli se jako líp začlenit do toho kolektivu a myslím si, že to je spíš asi jenom náhoda, že jsme se tady takhle sešli a doufám, že budeme všichni co nejvíc prospěšní pro Kladno. A jak tě lákají ty ambice, které jsou tady na Kladně? Tak já už popravdě nekoukám úplně na nějaké osobní jakoby statistiky, ale pro mě je nejdůležitější, aby se nám povedlo postoupit a proto si myslím, že všichni uděláme na plný maximum a pro mě je to ten hlavní motor, ta motivace tady té sezóny a strašně si přeju, ať se nám to povede.